Takže zdar lidi, já chci vám ukázat, co to tady máme za sráče, ty vole. Helejte, já si to tady takhle nadpnu. Všichni víte, co se děje teď kolem HHC a konopí vůbec. Ale to, že konopní kluby a jistý lidi, já opravdu nebudu říkat kdo, ale všichni víme kdo. Že jo, Michale. Takže, jako když tady dělají věci, že zakládají falešní weby s konopnýma produktama, vyloženě je dělají tak, že cílí na děti, aby dehonestovali to HHC, to už mi přijde opravdu jako zlo, to, co se tady děje. Já teď doufám, že to tady takhle přejedu správně. Dám si tady tohle. Já vám to tady trošku upravím takhle. A víte, co jsem tady našel. Já to udělám možná takhle. Jak to, že kurva není vidět? No, tak to necháme takhle. Takže, že jo, čtu si tady ráno, projíždím Facebook a tady mi píše jeden kamarád do skupiny, co to tady udělali. Normálně nějaký Zdeněk Dittner, založí shop hhcmedvíci.cz a prostě snaží se to mít všechno takový barevný pro děti, vyloženě cílí reklamu na děti, aby prostě teď jako ukázal, že ty weby opravdu jsou prostě jenom pro děti. Ty debile. Kolik z nás prodejců, nebo jako jsem já pěstitelů, tamhle zatím mám 24 kW, ty vole. Tak jako kolik z nás to prodává dětem, ty idioté. Přicházíš o prachy, co? Já na ty tvoje konopný kluby seru, vole. Podívej se do jiných států, co se tam s tím stalo. Zničili trh. A podívej se, co děláš ty tady. Ty si budeš opravdu vymýšlet píčoviny, vole, abyste zničili prostě... Tyva, to tady hulím 2 roky. Nic. Mě se plíce vyčistily, vole, od trávy normální. Já už nekrchlám hnusný, vole, hnědý sračky, ty vole. Ty, když něco vykašlu, vole, tak je to světlý normálně. Co jako, co mi chcete vůbec, vole, mě? Já to hulím denodenně, ty vole, mám tohle na 3 dny. Někdy na 2, vole, prostě já to jsem schopný vyhulit za 2 dny, vole. Celý mililitr, vole. A je mi jedno, jestli je to, kde to je, ty sračky, vole. Jestli je to HHC, THCP, mně je to úplně jedno. Já se chci zhulit, vole. A jako beru to, co je prostě na výběr. Takže říkám to furt prostě. Tady nepomůže ani blbá legalizace. Ne, to jenom rozdělí finanční toky, nic víc. Chce to dekriminalizaci konopí. A za 2 roky nebude žádný problém. Lidi pochopí, že si můžou vypěstovat doma. A za rok už nebudou díleři. Nebudou mít komu prodávat. Myslíte si, že týpek, který bude mít doma pro sebe, pro vlastní potřebu, prostě množství, který mu stačí, vole, že bude chodit ještě někam jinam si kupovat? Ne, nebude. A nějaká kvalita? Kvalita? Jako čeho kvalita? Vy kontrolujete lidem kvality řekviček a paprik, vole, všeho takového možného, co si lidi pěstují, vole, tamhle někde na zahrádce? To kontrolujete? Ale tady to, vole, tady 2,5-3 tisíce let stará věc, ty vole, prostě a vy budete tvrdit, že je to novodobá potravina? Sakra, já bych s váma experti chtěl promluvit, oši. Ale vy byste odešli s hnědejma trinkama odsud, ty vole.
No nic lidi, byl bych fakt rád, kdybyste mi na tohle téma HHC a vůbec konopí, jak byste to vyřešili, co by pro vás bylo nejlepší, prostě zkušenosti z HHC, zkušenosti, jak vidíte děti. Jako jestli si 16-letý kluk prostě tamhle dojde koupit konopí, ať si ho prostě zakouří s kámošem a já nejsem proti. Ať to nedělá sám, ať to udělá s kámošem a vole, prostě kdyby náhodou něco se mu udělalo blbě, jako to mě se strávě nikdy neudělalo nic horšího, než prostě, že jsem se přehulil. Za půl hodiny jsem se z toho dostal a bylo. Pak se člověk vybleje. Ale z tohohle se mi chce srát, blejt, vole, a chcát dohromady to, co tady dělají svině. Takže Zdeněk Dittner, vole. HHC Medvíci.cz. Ty vole. Registrovaný to bylo před 3 dnama, jo? Před 3 dnama, kde to je ten skurvený datum? 9.2.2004. Ten zmrt si, vole, akorát minulej týden, vole, když tady bylo největší, vole, z povyky, vole. Ty vole, jakože HHC zabíjí děti. Ono se 100 dětí, vole, překouří, ty vole, on je z toho velký problém. Kolik lidí se přiotráví alkoholem? Kolik lidí se přiotráví, vole, prostě dalšíma věcma? Kolik lidí umře na alkohol? To nejsou stovky pro boha, ty vole. To jsou 10 000. Vidíte ten rozdíl? Komu a kdo chce tohle zakazovat? Jsem z toho normálně nasaranej, ty vole. Není možný ani. Nejen zdarec lidi, napište mi, co si o tom myslíte. Koukejte objednávat. Dejte like, sub. A koukejte to sdílet. Zdarec.